Dnes jsme zasahovali v obci Pačejov u tříletého dítěte, které spadlo z vnitřního parapetu zhruba z výšky 1 metru. Při tom pádu se udeřilo do zadní části hlavy a zhruba po 2 hodinách došlo k rozvoji poruchy vědomí. Ve spolupráci s civilní záchrannou službou Sušice jsme dítě zajistili a transportovali do fakultní nemocnice do Plzně k dalšímu vyšetření.